Ahoj, kde kdo říká, že elektrokola jsou akorát tak pro důchodce nebo pro ty, co na normální kolo už fyzicky nemají. Ale já si to nemyslím a dneska vám ukážu proč. No jednoduše proto, že není elektrokolo jako elektrokolo. A třeba tenhle ten mazlík je perfektní hračka na traily. Dobrý elektrokolo si zkrátka užije i zkušenější biker, který si tak užije nejenom ty sjezdy, ale i výjezdy, protože díky tomu elektromotoru máte dostatečnou rychlost na to, abyste i při výjezdech si užili nějaký ten klikatej trail a vyjeli si nějakou skalku, kde jinde normálně funíte, nebo dokonce musíte z kola se sednout. Ale i kdyby vám to snad bylo málo, jakože tady ten trek, co jsem teď jezdil, je fakt dobré kolo, 650 kola, vysoké zdvihy a dobře udělané. Není o nic těžší než nějaký sjezdový bike, takže opravdu je i hravé a jde normálně do vzduchu, když jedete dolů. Jo. Ale pořád je jít ještě kam dál, třeba na Specialized Turbo Levo. Tohleto turbolevo už je docela extrém, je to v podstatě mix horského kola a motokrosový motorky, byť tomu horskému kolu to má daleko blíž, je to pořád docela lehký, hravý a dá se na tom krásně v lese vyblbnout, aniž byste tady čadili nebo to nějak extra ničili. Tady, že to má takové balóny, no tak má, ale pořád je to opravdu docela lehké kolo a dá se na něm jet v pohodě a užít si sportu. Protože ten elektromotor sice vám pomáhá, ale pořád si dáváte do těla a v podstatě, když vy něco dáte, tak elektromotor vám k tomu jenom něco přidá, ale neodedře to za vás všecko, takže pořád je to sportovní náčiní, při kterým se fakt pěkně zadecháte a dáte si do těla, jenom když máte ten motor, tak jedete rychlejc, máte víc zážitků, adrenalinu a stihnete v oběd víc. Takže nezatracujte elektrokola, je na nich sranda i takhle v lese.